Herečka Tereza Kostková. To je tak hezký. To je tak hezký, vidět někoho živě, dobrý no. Večer. Já jsem si vás tak spočítala, to je lidí, bože, to je taková návštěvnost. To je masa, čo? Ne, to bychom dřív neřekli, no. Je to relativní. Ano. To je tak krásný. No. No, dobrý večer. Dobrý večer všem. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Těším se, každý herec, čo sem přijde, přesně hovorí toto. Oh, diváci, já si to tak užívám po tom roku, no, ne? No ano, no ano. Tereza, samozrejme, herečka. Všetci... Ešte dvakrát zatleská, to všetci... sa rozbrečí. No, áno. Ako máš. Všetci... Dalo? Tak kľudne, no mi si to vychytnajte. Ne, už povídej, ne, no, že to je fakt dojemný, ty živí lidi. Ja to potom potreba, ďakujem. Ale to je čisté. Áno. Čisté. To mi dáva vždy maskérka pred začiatkom, že čelo, keď sa orosím, aby som si... Áno. No. Áno. Takže ja si to pripravím. Ale vy ste chtěli něco říct, pán. Ano, že děkujeme vám velmi pěkně, že jste přišli. A tímto by jsme se rozloučili. Dovidení a pozdravče v Česku. No já jsem chtěl povedať, že herečka, že všetci vás poznají na Slovensku určitě. Nielen, no samozřejmě, nielen z filmů, ale například i z české televízie, moderování predsa programu na Stardance, Stardance, když hviezdy tančí, tak sa to volá, nie? S Marekom Ebenom, s filmou takisto samozrejme, no a zo slavnej rodiny hereckej predsa. To ja musím, lebo otec váš, to bol môj úplne, že jeden z najväčších hercov pre mňa. Taky rodiče často vzpomínají na natáčení na Slovensko, na kolegy. Tady vlastně všechny slovenské rodiče vlastně pořád, co jsme s Kubíkem, no. S mým mužem, tak pořád se vyptávají, a co děláte a tamte, u těch starších no. Samozřejmě vrstevníků. Takže no, pro rodiče je to taky velká věc. No, ale Petr Kostka, teda otec, aby som teda ještě dokončil tu rodinu. Nie, zítra vstanu a opařím se čajem, komédia úžasná. Nie? No, ale... Tak to, jak to vždy, keď je repríza, to kúkaj, som to videl asi tisíckrát. No, ale my také doma. A je vy doma, čo? Ano, no, lebo jediný, je to kto si geniálne. To nepouští, je môj tatínek. To vážne? No. Prečo? A co na tom furt vidíte, no? Ale. No, ja si to takto povie a odíde do inej izby a tom. To bolo len taká spomienka krátka, no ale súčasnosť, Slovensko, spája sa to so Slovenskom, lebo tu točíte film. Áno. No, ano. Tak môžeme povedať, že čo to je? No, v lete vám poviem. Ale tak už sa to natáča. Ako sa mám, to je název toho filmu. Je to celý názov. Poviem, ako sa mám, v lete ti řeknu, jak sa mám. To je celý názov? Áno. Aha, no. Ano. A to je komédia nejaká, ne? Měla by to být vánoční komédie. Vánoční komédie. Ano, je to, já jsem za to moc šťastná, je to krásná práce. Jsme tam Marta Ferencová, paní režisérka to dělá, je to vaše evitovka. Jsem se dozvěděla, že to je tady velký, jo, všichni kývete, takže... Evi, tu poznáte. No, však tu bola niekoľkokrát. Ano, ano, takže to evitovka. Ano. A no, je to radost tady točit, je to jako, já musím říct, že já nevím, čím to je, že ten můj španělský temperament, já mám babičku španělku. To jsme ještě nepovedali. No, počkejte, to není podstatný, ale že je tak blízký temperamentu slovenském. Že já nevím proč, ale já se jako tady cítím strašně doma. Jako, fakt, ale... Jako tím... Se hodí. No takže to je moc příjemné a pěkné na tom filmu je, krom všeho jiného, scénáře moc hezké role, kterou mám velmi zajímavé, že my se tam potkáváme dokonce teda tři národnosti, česká, slovenská a rumunská. Co tam robí Rumuni? Taky hrajou, taky to čili. No, je to, ne catering, je, nebo... Ale to sa odohráva, že teda Slovensko, Rumunsko, niečo ne, Česko? Ne, či... to sú proste herci a všichni hrajem, ja teda to sa musíte zeptat producenta, jestli hrajem Čechy, Slováky, nebo... Ne, točíme na Slovensku, tak asi... Ano. Je to, já nevím, já totiž nevím, jak to ve finále bude, jestli budeme jako tak to je zahalené růžkom tajemstva. To je růžko tajemstva. Dobře. Ale oni v každém případě na tom place to je velké růžko tajemstva. Když začnou hovořit Rumuni svůj text rumunsky, Slováci, Češi, my si rozumíme. Jim se to překládá, někdo jim to překládá jako anglicky, co se jim říká.
Já anglicky nerozumím, taky já na ně mluvím francouzsky. Takže já myslím, že to je velký Babylon na tom place. No, ale točit s někým, kdo na vás mluví rumunsky, je dechberoucí. Já tu mám takovou ukážku z toho filmu. Tak se ráda podívám. No, tak si to pozrite. Asi to ještě nebude nadabované, že? Nie, to je len taká malá teda ukážka. To nemám systém, to je Vladova chata. Jo, a lednička je plná, byly jenom schody. Wait, sorry, já jsem tak jako kaučuk ledovar. Že to Luze doporučuje jezdit nahoře na letních pneumatikách. A to. Duska nebá sáryší vyberch, jibá na ojta. Tolkový mehnit jsem dole. No. Ale keby to takto ostalo, to bylo zaujímavé, nie? Komédia, že ty po rumunsky si hovorí a ty to mece odpoveda po rumunsky, aké by sa rozumeli, nie? To vypadá veľmi zaujímavé. No? Je tam proto skýtá jako neuvěřitelné situace, protože samozřejmě nás je tam takhle hodně, my jsme celá ta velká partička. No. Do toho ještě se třeba i na místě ještě jako mění, rozvíjí texty podle té situace, nějak se to ještě ustanoví, posune. Takže vlastně nejenom, že vy se naučíte ve scénáři, že víte, co má říct kolega, ale ještě se do toho něco domyslí. To už je trošku horší, teda pochytit tu novou věc, jak řekne rumunsky a pamatovat si to. Ale pořád ještě jakž tak jako se to dá naskoušet a víte tu situaci. A já jsem tam měla potom později na této chatě mám situaci, já jsem taková napaprčená, jak jste si všimli, k čemu už mám významný důvod a je to podstatná část jako zápletky toho filmu, tak to nebudu prozrazovat. A v jedné situaci ta Dana, která tam, jak jste se poprvé smakla, ta hnědovláska hezká, tak ta tam pak má scénu, že je hodně opilá, to říct můžu, je rozkošná, hraje to kouzelně. Hrála tak, že vypadly futra dveří a nebyla to dekorace. Jo. To pučená chata. Ale to se opravilo samozřejmě. Ale hrála nádherně, opravdu je velmi kouzelná, talentovaná herečka a má dlouhý monolog, kdy mě nadává, jak se to chovám, že prostě já si kazím to, co dělám. A dlouhý monolog. Jo. A já mám samozřejmě nejzajímavější reakce toho druhého vždycky. Nebo je zajímavé, jak to hraje, pak je zajímavé, jak na ten druhý reaguje. A já samozřejmě vím, o čem mluví, na to jsem připravena, ale povětšinou reagujete, jako mě teď Petr poslouchá, reaguje na to slovo, že jo? Slyší to slovo a na to je ta reakce. A to jako v tom nepřeberném množství nemůžete vůbec postřehnout, jaký řekla slovo. A do toho paní režisérka Marta povídá a reaguj, až řekne prsa, tak se na svoje podívej. Okay. Po rumunsky prsa? No, to bude zajímavý, říkám. A to všechno, tak jako můžete taky hrát dlouho nějaký jeden pocit, jo, to se tak vejde na víc slov, ale teď čekáte na ty prsa, tak jsem za ní šla a francouzsky se jí teda ptám, až řekne prsa, jak to poznám. Měla jsem kliku, řekne se to cece. No, no. No. To sú úplne pôvodné slová, tak ako je, no, ako je mama, tak je aj cece v každej reči. Premiéra bude kedy, aby sme to uzavreli teda? A to by práve úplne nevíme, ja pretože jak sme teď vánoční v tom období, no vánoční, ale jak sa teď práve, som sa na to ptala, ale jak sa teď práve čekají v pořadí, spousta filmů čeká, no tak zase, aby, jako, já nevím, v prvním prosincovém týdnu nešlo 20 filmů naraz, kdo to má ukoukat všechno. No. Takže já nevím, to se rozhodne taky, to je na produkci. Dobre, ale film na Slovensku, to je jedna vec, ale so Slovenskom ďalšie spojenie, veľké teda, no, že váš manžel větší, áno, je Jakub Nuota, režisér. Áno. To ste vedeli? Nevedeli, aha. Krúťa hlavou. Mladý Nuota, hej, aby si nežil. Prosím vás, to se mi už párkrát právě na Slovensku stalo. No. Já jsem v Čechách, tady právě ne. V Čechách se mi to stalo, že jak samozřejmě znají Juraje, mého milého tchána, tak pochopitelně je velmi známý u nás, tak velmi často, jako tak s Jurajem. A já ne, s Jakubem. Nevypadalo, že někde vstupuju Kubom. Kam nemám, ne, s Kubičkem. Ano. Tak no, to si pletou někdy. No tak na toto ako, čo? Ako toto vzniklo? To ten tam režíroval niečo určite, nie? Áno. Divadlo. No tak tady vstupujeme na takový tenký let, ja moc ty takové úplne nejintimnější věci, úplne ale veď ani až také, no tak to je ako. Já i to seznámení je křehká věc. Hej. No, bylo to v divadle prostě. Tak to je také přirozené. Je to přirozené. No, a já jsem režisér. Usoudila asi... Co jste zkoušali? Tak pojďme takto, že? Ano, to je takové. Nechoďme jako to, že prvá pusa to nie.
Kde bola? To nebudem. Čo ste skúšali? Môj najlepší kamarát sme skúšali. Áno. A on to režíroval. Áno. Vy tam hráte. To sa hrá ešte asi, nie? Keď sa jo, ešte hrať. Pořád, ano. Až sa zase bude hrať, tak ano. To pořád hrajeme. A i tady som to videla ve studiu L plus S, to také hraje. Mm-hmm. Tak som to měla možnosť vidieť. Je to pekná komedie. No, nás ste skúšali. My sme skúšali, no. Ako tak dlho? Tak jak se zkouší, tak těch 6 týdnů jsme zkoušeli asi. To se bylo rychlo. No tak počka, to nebylo během těch 6 týdnů. Až to, potom? To, no ano, až potom. Že se to zkoušalo? No, to se doskoušelo. A nič ještě. No jasně, a nič. Nič. No a potom další hra? Nie. Ne. No tak jako... Tak jako... Ještě jste si volali, že, no, že teda ako je repríza, ako dopadla, nie volal? No ano, no ale opravdu, ale... Terezo. No, vy jste u toho byl. Bol doma, hovorím, zavolaj tej Tereze, bože, taká kočka. Ne, to právě nebylo takhle úplně klasické. On volal. Jak si to všichni představují vždycky, že se potká herečka, režisér, hned něco. Potom, že ne, my jsme právě tvořili, pracovali a vůbec nás vlastně nenapadlo, že něco vzniká. No. A až to skončilo, tak jsme zjistili, že to asi začíná chybět, jako ta přítomnost. Je tak to. A ty myšlenky toho druhýho a najednou jako... A že tako chybí víc, než jenom jako jdi zleva, běž doprava, řekni to takhle. Ano. Čiže to doma nehovorí. My jsme takový oba v tomhle asi... No doma nie, jako... Doma nepoužívá tyto režisérské praktiky, nie. Ne, vůbec. Doleva, sadni si, postav se, nie. Ne. Prebehni okolo. Ne, fakt to bylo, ne, bylo to křehčí a delší a pozvolnější. Až ale však on je taky ho. No, ale já taky jsem vlastně taky taková pozvolná. A taky trošku nesmelý on, nie? No a já taky v těch citech jsem pozvolná. Hej, no. Krásné. Musím jenom říct, že jsme samozřejmě, že rozumím slovensky velmi dobře. No, jsem ta generace, která vyrůstala... Která ještě rozumí. No jistě, která vyrůstala na slovenštině a na pondělních inscenacích. A já jsem opravdu měla potom po všech těch událostech historických a politických, já jsem opravdu měla problém, když u nás předabovali třeba seriál Dempsey a McPeaceová. Protože já jsem nebrala, kde to natočili, pro mě to byla prostě Slovenka a Slovák. Takže co na mě mají mluvit česky? Česky, no jasný. To je jako zapaskvil, vlastně, proč nemluví svým rodným jazykem pro mě. Takže jak to má člověk zakořenění. No. Ale samozřejmě, že ty niance v tom jazyce, tak no, ty jsem ta obrovské no. jsou. Takže já jsem samozřejmě ze začátku opravdu nějaký ten praktický, jako doma kuchyňský problém. Jako například, protože máme československé Vánoce, a dokonce spíše chuťově slovenské Vánoce děláme, tak já jsem opravdu měla chvíli problém. Vždycky si musím jako zastavit a říct, teď už ne, ale za začátku, že když chtěl kapustnici, jo? Mm-hmm. Protože prostě zelí a kapusta je to u nás jinak než u vás. Jo? Ano. Takže já, jestli teda tu kapustnici, jestli mám jít koupit teda kapustu nebo zelí, do kelu teda jak to je. Že? Ano. To nevím. Kapusta je kel. Já vím, no proto to říkám. Plný zmatek. No. Ale tak to už jako mám samozřejmě vychytané. A pak já to mám do dneška. Já mám prostě opravdu problém. Já rozumím daleko jako složitějším slovům. My jsme teď dělali takovou knížku a jsem překládala do češtiny, nebo přepisovala do češtiny jeho povídky. Takže opravdu jsem v té slovenštině si se koupala. A málo kdy jsem se musela zeptat opravdu na pár drobností, které by pak třeba musel zahrát, aby mi zahrál ten pocit, abych jako našla ten pocit v češtině, jako hrozně zajímavý. Ale já doteďka tak primitivní věc, a to je v manželství hrozně důležitý, jo. Já mám problém se slovem skoro a neskoro. Takže když mi řekli třeba přijdu neskoro, tak já fakt nevím, jestli přijde dřív nebo pozdě. No. Když už jsme u toho názvu pořadu, no. Jo? Já taky nevím, jestli poběžíme neskoro... před zprávama nebo po zprávách. Jako velmi neskoro. Tak ho pozdravte od nás. Já si řídím ráda. Taky pozdravuje. Že ho pozdravujeme, že jsme spokojní s výběrem manželky. Na Slovensku. To v poriadku. A držím palce filmu. Děkujem. Nech sa podarí film. Snad se bude líbit. Nech pôjdeme do kina hlavne na ten film. No a v divadle takisto samozrejme. Takže všetko dobré. No a vy viete, že my tu nejaké vždycky s účinkujúcimi robíme nejaké akcie. Tak ja som si myslel, že si zahráme síce klasické šarády. To znamená, že sa zoberie slovíčko, musíte to zahrať, ten druhý to háda. Ale urobíme to tak, že vy budete mať, naše dievčatá majú teda dve kvopky, že vy máte české slová, ja mám slovenské slová, tie musíme zahrať. A ten, čo háda,
tak ho musí to slovo ešte preložiť aj teda do toho druhého jazyka. Super. Mm-hmm. Tak mali by to byť také slova, ktoré nie sú rovnaké v slovenčine a češtine. Tak poďme na to. Mne baví tohle tak. Hej, dobre. Aj mňa. Mne to baví, ale som u toho trapná, nevadí vám to. Ale veď táto hra je o tom, čím trápnejšie, tým lepšie. Nie? Videli ste? Dobre, ja nie? Jo, a môžu byť zvuky? Môžu, no, môžu, tomu ako pomôcka, jasne. Dobre, tak to odložte už ten papierik. Takže môžu byť tie zvuky? Môžu byť aj zvuky, tak poďme na to. Tak ja skúsim je bez zvuku, jo. Áno. Ale to nepůjde. Sliepka. Veľká sliepka. Tučná sliepka. Murka. Nie, áno. Áno. Kohút. Áno, to je kohút, to je jasné. Veľký kohút, ale nie. Zobe kohút, áno, je. Kohút, to všechno nie. Dohromady je to. Všechno, kohút a sliepka, vajcia vzniknú, nie? Ale nie. To všetko dohromady je. Dohromady je čo? No tak, čo dohromady? No tak ja, to je oné, slepičinec, alebo čo, ja neviem, čo to je dohromady. Slepičinec, ne? Nie, čo to je? Že dohromady tie zvieratá, všetko. No, to všetko je. Jaj, ako hydina. Hydina. A teď česky. A ja viem, ako je hydina. Dobre, ako? Drúbež. Bravo! Oh. No. No. No, a teď to bude blbý, protože já s těmihle druhy u chlapů mám problém. Slipy, trencle. Aha, je to holka. Podprda, plavky. No to je podprda. Bikiny, plavky. Dvodílné plavky. Oblíkl jsem si. Jo, žena. No tak... Aj, může být aj. Nemusí to být len žena. Čiže no, jasný. Ale já nevím si... No, kraťasy. Kraťasy? Kalhoty, prsa. Oblečení. Čo sa oblíka na prsia? Pod prsenky. No. A kalhotky. Spodní prádlo. Áno. A ako je teda prádlo po slovensky? To je ťažké. To prádlo, pomôcka je, že prádlo väčšinou býva jednej farby. Viac menej, hej, že väčšinou je biele. Dajme tomu. Bielizeň. Áno. Pozerám. Cukrík. Cukrík. Zjedla cukrík. Áno, to je jasné. Cukrík. Lebo. Cukrík. Pes. Prišiel pes. Dostáva cukrík. Aj pes. Pes dostáva niečo iné. To možná takhle říkáte, že jo? Ne? Ne, takže ne, to ne, takže to takhle neříkáte, ale jako jsme blízko, ale je to jiný slovo. Cukrík je jako po česky, cukrík těž. No, ale to není to cukrík. To není to cukrík, pes dostává těž něco. Nějakou, no. Aha, odmenu, čo dostává pes, mlsotu nějakou. Čiže no. Mlsota, alebo ano, čo? Asi, ano. Mlsota. Mlsota je ano. To? No? Ano. A po česky, jako to je? No. Mlsota, taková nějaká laskominka. A je také slovo. Je no, také slovo. Laskominka, že to třeba je... mám laskominky. Aha. Na pamlsek. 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 Tak toto. Jednak neviem, ako to zahrám. To netuším. To sa nedá uhádnuť. To je... Pff. No skúsme. Mak. Mak, mak, mak. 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 Zvíře to je, to no, je zvíř... A aké? Žába. No, no ale pojďme ďalej. Aha, to jdeme dál, aha. Žába. Ní, maličká žabička. Pulec. Ano. A navedete mě zase jako tu bělizeň? Prvé slovo je jako pri tej žabe, prvé písmeno jako pri žabe. Dobře. Tak počkat, žabinec. Ne. To. Žabáčík. Skoro. Žubrienka. Žubrienka. Krásne. To je hezké. No.
správna reakce, Sazia. To je co? Věděli byste, jak to... Všetci, že bože, čo to bude pre Boha. Že přesal to... Ťažké? No, nevím, jak to jako zahrát, když nemůžu udělat ten prostor. No tak chvíli. Tak dajme si pomůcku. Čo to je? Akože z jakých oblastí máš? Profese. Profese, no. Hm? Tak, profese, dobre. To říct můžu. To sa dá, profese. Profesia. Kozmonaut. Nie. Policajt. Na hlave má čiapku. Uh-huh. Helmu nejakú má. Uh-huh. Policajt. Svetlo má vpredu. Uh-huh. Že to je ľahké. Helmu so svetlom. Záchranár. Spúšťa sa dole. No však baník. Áno! Parád, no však to bolo jasné. Ja som baníka ešte vyhrala. Baníka nie? Ne. Baník, a to viem. To je môj první. Baník sa mi veľmi páči, české slovo, že je to horník. Áno, výborne. Ale fór je v tom, že my máme bane. Aha. A baníkov. Áno. A vy máte doly a horníkov. Áno. No, my sme proste divní, no. Oj. Tak toto je ťažké zahrať. Řidič autobusu. Auto, motor. Auto. Velký auto, kamion. Kyslepice. Drkotání, drncání. Traktor. No, pozor, vidíme ďalej. Traktor. Traktorista vystoupil. Je to zemědělec nějak. Jo. Jsem tak plácla. No. A zemědělec po slovensky. No, ale to bych měla vědět. Souvisí to s tým... Jako s rolnictvím? Ano, ano. A čo, čo je to? Ak... To je pole? Pole, čiže on je. Pol, no, ho. Polnohospodár! Jak mi tleská řekne polnoho. Polnoho? Výborně! No. Tak ďakujem veľmi pekne za návštevu. Pozdravujte doma. Tereza Kostková!